Ja jsem tady znovu k koťátky. No a mohli bychom udělat takový menší video s koťátkem. Pište mi taky do komentářů, co mám jako dělat do... O koťa... Kotě! No, co mám jako dělat s koťátkem. Třeba si jestli nemám... třeba si jak se jmenuje. Teď to kotě se podle mý starší ségry jmenuje Zombík. Ty nejseš zombík, no že ne. Sakra. Nebo jo? Jde mu jenom vidět takhle. Paní to jde vidět. Telefony jsou lasiny na kameru. Takže sakra koče! Já tě tady chci! Jau! Tak jdi na tady tu tašku. Ale nikam nezdrhej. A nehraj si s nožem. Kam jdeš? Počkejte chvilku. Jak jste si mohli všimnout, změnili jsme prostředí. Mám parkour, kotě, koukejte. Koukejte, kde je. Tak parkour! Kotě, parkour! Dej vidět parkour! To je teda parkour. Já jsem ho zachránil. Koukejte tam parkour. To je koč... To je koče parkour. Kočiší parkour. Neskákej tam. Jestli slyšíte ten zvuk, tak nám opravuju tak trochu barák, aby nám tam netekla voda. Tak se nedivte, slyšíte mě? Tě rosto, milé. Dobré, kotě? Kotě. Dobré? Dobrá. Dobrá. Počkej. Tělečkám. Tělečkám. Tomu tu koťáčku. Tělečkám. Opravdy. Tělečkám. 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 Kam jdeš? No, vidíte ho? Já ti urážu prasky. Uj. To je moje kočátko. Měl jsem zrzavý kočátko, co jsem si pojmenoval Zeleň Kamínek. A teď to kočátko bude zelený. A moje vlasy taky. Pokud najdu barvu. Jako menta. Da, menta jsme měl zelený vlasy. No tak, to by mohlo být všechno z tady toho videa. Počkej. Pokud se vám tady toto video líbilo, takhle zapomeňte dát na mojí pánačení paníčko. Kam jdu? Na mýho pánička odběr. A uvidíme si někde příště. Ahoj!